jede auto, že? Je to fakt, jakože hodně ty auta ovlivňují taky náš život. Takovou tu hektičnost a tam je Stražoviák, že? Zdravíčko. Kolik je tačku hodin? Bude 3:30. No dlouho jsme tu, že? My se mohli pofotit a jet, ne? Mohli bychom. No, půjdem se vyfotit, protože... Pojď Sofí, půjdeme. Teďka tě dá na Sokola. Dobrý jsou ty hlaváčky doma. Jo, Se nevidí. ale mírně jako. Lidi známí. Třeba malá nejí, že to malé může. Mají taky 19letou holku, 12letou. Ty natáčíš? Máš říct, to budu blbě mluvit. Pojď, půjdeme.